Dneska vás vítám u dnešního vlogisku, takže se to užijte, lajkujte to 106, dejte odběr se zvonečkem, ať vám neunikne další nový video, dejte si něco dobrého k pití, k jídlu a jdeme na to. Včera jsme ze svojí přítelkyní přijeli do jedné země, kterou nechci z vlastních důvodů říkat. Časem vám to řeknu, protože tady plánujeme být tam dlouho, plno kontentu a nevrátím se do Česka, dokud nedosáhnu 100 000 odběratelů, takže dávejte odběry, lajky a jdeme na to. Lidí, je tady druhý den ve vlogu, takže se máte na co těšit. Nezapomněl jsem na vás nikdy nejde zapomenout, protože jste moji diváci. A kdo tady novej, dejte odběr, like se zvonečkem, protože natáčíme vlogy, fitness, vaření. Budeme natáčet i rodinný vlogy, že jo Aničko? Pozdrav, máš špatnou náladu, já jsem jí rozpustil telefon, když jsi sekal. Tak. No, takže koupíme nový telefon, dávám její sociální sítě na Instagram, moje taky. Za chvilku pojedeme do naší destinace, kde budeme trávit polovinu života. A budeme natáčet i hry na můj herní YouTube kanál, ten vám dám dolů do popisu videa. A den teprve začíná. Ozve se v taxíku. Dneska to zase nevyšlo, tak my doufáme, že to vyjde zítra. No zítra ne, a nějak za 2 nebo za 3 dny už tam budeme. Možná tam budeme za 2, za 3 dny, takže bude větší vlogísek, bude větší, než jsem čekal, takže počítejte s tím, že to bude mít asi tak 20 minut. Tak co mají lidi koukat? Dát like, Ano, odběr ano. a zvoneček. A koukejte až do konce, more. Aby žádné video neuteklo. Přesně, budou romantické vlogíčky. Uděláme merch. Kdy uděláme lásky merch? Za kolik odběratelů? Něco tipni. 10 000 odběratelů, uděláme svůj merch. Tak. Takže ozveme se vám další den z našeho vlogíčku. My jsme teďka vstali, teď jsme na snídaní, papáme mandarinky, děláme si pizzu a je tady den číslo 3. Takže se máte na co těšit. Jsem hezký v lajku, celý. To je detail tak. A dneska se ozveme, až budeme hrát nějaký hry nebo něco se stane, něco nového a k naší tetě a té destinace, jak jsem říkal na začátku, možná budeme v sobotu nebo v neděli. My se o tom jenom věděli, takže se to prodlouží a bude to 7. týdenní vlog. Že jo, Ani? Tak. Aničko, co řekne divákům? Co máš s prstíkem hlavně? Já vám dám nějaký záběry, jak si to propíchla, tady vám dám po tady to vám dám záznamy, jak brečela a jak ležela na zemi, jak to propíchala, protože tam měla hníz, takže tak. Jí se zamotá hlava, takže dáme vědět, až něco se bude dít. Tady v tom vlogu jsou samý změny, lásko, že jo? Už nám dneska vyšla ta destinace, je tady 3. den vlogu, znova tady zmiňuji, máte tady nahoře ty dny, já se v tom moc nevyznám, protože mám 1000 videí vole v galerii, takže budu doufat, že nastříhám správný video. Co by si dělal, kdybych udělal špatný, babes nasná. Já bych ti zabila na kousky. A ještě vám říkám, dolů do popisu vám dám Aničky YouTube, tam jí dejte odběr, vám ho tam zvýrazním ještě. A na styl 15, ale budete to mít dole v popisu a ozveme se vám, až budeme na naší destinaci, kde budeme trávit polovinu času. Pojdeme hezky k mojí tetě Líně. Takže půjdeme k její tetě, tam budeme bydlet. Až do 18. A dejte ještě odběr na můj herní YouTube kanál, ten vám dám do popisu, to je hlavní věc, už tam máme 50 odběratelů. A jestli natočí, jak se hraje s mým bratrancem. Jo, budou hlavně rodinný vlogy, budou i herní videa, protože budu natáčet. Tady si mají místence. Poučíme, jak se tady měla. Hrozně. Brouci nadávají nám ani najít. Tak. Měli jsme výdor kosti. No, takže budeme rádi, když budeme tam. Já vám ukážu tady. Já vám teďka ukážu, co tady, kde jsme byli spali, jo, vy se poserete. Prasata jsme byli, tak. Pína byl posraný hajdu. Fuj, tady byl. Přesně. A Anička tady na naši dostala Louis Vuitton to a vám ukážu. Fake, to je jedno. A tady v tomhle se spali, hoši. Na to si dávejte pozor, more, my jsme tady měli brouky, ty pičo, tady všude špína, more, tady, čekejte, tady jsme normálně zmrzli na pičo. A víte, jsme spali, co tady bylo? Takovej bordel, tak. Dejte minus do popisu, smutný smajlíky, když jsme spali.
Je tady fakt bordel, no. To je katastrofa, ale... Ani vidět nějaký ty pozice. Ale hlavně dávejte like, odběr a zvoneček, aby vám žádný video neuteklo. Přesně, já vidět nějaký pozice, tak já budu. Já si myslím, že jsi hezká holčička. Tak. A za chvilku už jedeme. Lidi, normálně mě v noci. Já nedokážu spát bez energy drinku, takže jdeme pro energy drink. Tady je banda zvířat. Ty co si mor? Takže tak. A dejte odběr se zvonečkem, dejte like a my jdeme si hezky pro energy drink. Kolik je hodin? Ahoj. Čau. Jasně. Je 0:12, takže půlnoc, more. Já vám dám tady screenshot. To je kula. A jdeme si pro energy drink, dám vědět, až tam budeme. Tak. Ve čtvrtém dnu vlogu, jak se cítíš, lásko? A jak říkám, ve čtvrtém dnu vlogu, protože ještě máme 3 dny, takže jsme na to těšit. Teď jsme v parku s Ani rodinou a budeme teďka natáčet celý den. Já se omlouvám, a měli jsme toho moc na to, proto natáčíme kousky, ale ty 3 dny budou jakoby celý dny, že jo, lásko? A máš ráda, a co mají lidi dát? Dát like, odběr a tak. A Anička dostala kabelku od Louis Vuittonu. A líbí se ti? Jo, a hlavně můj make-up je Ona má make-up. Udělá si i nechtíčky, je princezna. Takže se vám ozveme, až budeme třeba doma, nebo to necháme na další den. Uvidíme, sami uvidíte v dnešním videu. Tak. Omlouvám se, že jsem nedotočil ten vlogísek, ale už je dlouhý, už je náročný. Takže teď ten vlogísek teďka ukončím, bude to 4denní vlog, takže dávajte like, odběr a čus! A doufám, že vás to bavilo, pozdravejte mámu a takže čus.